Bizare, kolikrát jsem ti řekla, že máš sundat ty ponožky? Tak. Ahoj Petře. Ahoj Pavle, zdravím tě. Jak zdravím. Se máš? Co se směješ, ty kokote? Jo. Co si to představuješ? Kde to jsme? Nejsme ve válce. To se do mě naváží starý. Co myslíš, že si budeš takhle jenom povídat? Jo. Co to má znamenat toto? Přesně tak. Že tady budeš pít ty polky všecko? Chovej se normálně, prosím tě, jo? Co se tak směješ debilně? Nesmíš se tak, prosím. Bude ti lépe? Jo. Chápeš to? Pochop to. No. No co tak koukáš? No nevyval ti no. Tak na nás. Takhle vyvaluješ takové koukadla, ty vole. No. Jak to vypadáš? No. Jeďte dál. Ale no, jak jeďte dál? Tady toto nejde takhle, kluci. Tohle musíme vyřešit. Tady prosím, ty na nás koukáš jak? Mě nic nenapadá, co vám mám na to říct. 200 kliků denně. Ano, přesně tak. Teď ne. A 50 řepů k tomu. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 10. Nebudu to dělat. Proč? Protože ty nechci být diskriminace. Michal se honí. Každý den. Jo, je to pravda. Pravda. Ne, ty si vymýšlíš. No. Takže, vraťme se zpátky k našemu rozhovoru s Pavlem. Takže, ano. Jak dlouho asi sedíte každý den u toho počítače? Každý den u počítače sedím skoro celých 24 hodin. Hodin. Bez těch 24 hodin, tak hodin. To spočítáme tak na těch 12. No, takže já asi bych tež mohl se nějak tomu přidat, akorát, že já mám tyko pojebaný Windows, takže tohle asi nejde. Já si nevím. Pardon, já se omlouvám. To byl medvěd? To byla líška. Pardon. To byl vlk. No jinak, zdraví Michala. Dobrý den. Dobrý. Kolik vám je let? 18 mi bylo. Já jsem si navšiml, že vy ty narozeniny 18 oslavujete každý den. Vy ty narozeniny 18 oslavujete každý den, celý den. Teďkom tady budu házet rýmy freestyle. Ne, to až potom, až budeme 100% najebaní. No jistě. No jistě, ale 18 se musí oslavovat. Já jsem si všiml, že máte modré oči a blond vlasy. Důležitý zatlačíte rasy. Nesouhlasím, otáčím se k tobě zády. Ty cigune, s batuškem nesem. Batuch jsem nechal doma starý. Já to vím. Hej, stará. Prosím tě. No, máme 4 hodiny 5 minut 27.2006. A oslavujeme moje 18. už týden. A půl. A jedna, a už dost. Mr. Nixus, budeme no. Skryčat držubu. Jo. Ano. Stačí. Kurva, zvoní ti telefon. Kdo tam je? No čau, tady Planta. Z Orlové? Z Havířova. Jo, ten z toho Havíru. No. Ten buzik ti volá zase, ty vole, Pavle. Já nevím, zase mě někdo otravuje. Ale nemůže. No to bude nějaká buchta. Jo. Plzně. Počkej, dej mi, jasný pokecám, ty vole. Tak. Jasně. Jo. Ahoj. Čau, broučku. Ahoj, tady Honzička. Kolik ti je roku, ty vole? 14. Tak to ne, potom já chci 12. Tak jo, tak 12. A nevadí, že mi je 12. Nevadí, mě je 22. To je 22? Já bych bral 11. Ty 11? Lepší rok. Mám kamarádku 11. Lepší koule. Ty vole, zavěs ten telefon, jo? Takže, dobrý den, pane Jarku Petrovský. Dobrý den. Chtěli byste se něco zeptat ohledně vaší babičky. Kolik je například let? Například je tak 78, 9. No a podívejte se, ona má nějaké problémy s močí, nebo jak to je? Ona se pohštívá každý den, tak to je. No a jako vás to omezí, nebo vás to jako vadí vám to, nebo jako trochu nám to přijde. Je to přímo série a posledá mi do prdele. Už nám tady aj rimujete zároveň, já si to všimám. No ale máte rád jako hýbo, podporujete tento styl, nebo jak to s vámi je? Tak to je. Aha, takže ještě no? Tak to je. Takže to jsem 100% nepochopil. Tak to si debil. Mohl byste nám, já jsem trošku už připitý, já se omlouvám za tu výslovnost, ale mohl byste nám trošku předvést vaši babičku, jak komunikuje, mluví třeba o takové Michalovi Stojkovi? Tak moje babička vypadá asi takhle. Ty, zvoní cigun. On se po tobě peníze? Ale to jako vy rozdáváte peníze jako na potkání každému, nebo? No tak určitě. Tu máš. Vy jako přijete, řekneš, čau Michal, tady máme 500, tebe jsem neviděl, pak když já vám týkám, co to dělám, můžu vám týkám? Určitě. Já jsem Michal Stojka, čau. A já jsem Jarek. Petrovský, že? Takže už si týkám, dobrý. Jo. No, takže ty normálně jako starý jako dáváš to? Jako lover prostě každému. No, přijdu, řeknu na, tu máš 500, pak řeknu, ježiš, to bys mi ještě nedal a dám to třeba Peťovi třeba 50 korun, nebo já nevím, třeba tak na chleba, jestli potřebuje, nebo tak. Aha. To víš. No a jak chceš třeba se svým otcem, já ti vykal jsem. Se svým otcem vychází špatně, protože jsem nahazoval policajti, bo mě dojebal, takže jsem ho prostě potopil. Aha, a maminka? Maminka, tak to je dobrá. A sestra? Tak ona má trošku větší poprsí, jsem si všiml. Já nevím, já jsem nesměl o její cičky, ale mě to je jedno, jako... Ať si má třeba plachty. Ať si má plachty? Jako jak to myslíte plachty? Plachty, že je má až dolů, kurva, ke kotníku. Tak od čeho jsou podprsenky, že? Ona nenosí. Ona nosí teda slony, že? Mm-hmm. No já nevím, já si myslím, že bychom to nějak mohli zakončit, rozloučit se a... Ukončit tenhle ten stav a jít pěkně domů všichni. Tak dobře, já se vrátím ke svému drinku, dojedu tu vodku, smíchám si to za hodou a teda... A já tady mám ještě takové 3-4 piva to budete zvracet, budeš zvracet tady. Budu, ale nevadí.
Co prosím? Jo, my to teda ukončujeme, takže nashledanou, tady vám podávám, musí to masknout, aby to slyšeli lidi. A teď sorry, pěkně. Takže naskle. Pusu, čau. Džavo. Koleda, koleda Štěpáne, co to neseš ve čpáne? Tak čo, už se čosík nagrává? Už se to čosík nagrává. Čo sa nagrávo? No ty baby. Baby? Tak já. Já. Tak dobrý deň, pane Pavel, čo nám poviete na túto skurvenú politiku? Na túto skurvenú politiku, to sú kokoti. To sú všetci kokoti, to viem aj ja. Ale teraz mi poviete, vy si zapalujete v mojí prítomnosti? Choď do ríti. Vaši prítomnosti Marborka chutná aj nejlepe. Choď do ríti, Marborka sú napi... Jo, no trošku zmokle. Vidím to trochu hnede. A nejsem tu sám, s mými kamarády rád pobíhám ve stejném městě. Ale ty Johnny, kolikrát jsi dneska vyměnil papuče? Papuče? To je blbost, že? Johnny, ty jsi lopata. Je, yeah, babička mi dneska kopla sukničku. Sufaně dám, ty vole, do prdelky. A potom tanga k tomu. A podprsenku? Zelenou, ale. Oranžovou. Krásně rozbarvenou. Míšo, půjč mi kalhotky, ty vole. Svítně, no. Tak počkej, já se tady koupu. Hele, proč máš ty tanga až tak u prdele? Něco ti leze z prdele, hele, vole, sádlo. A tu píská nějaká konvice. Konvice. Nikdo to neumí vypnout. Beatbox. Beatbox. Beachbox. Jo, já procházím se ulici, tou temnou ulici, to tak to asi vidím, mám pysvětějci, kolem jenom, tak tu vlastně jenom jsem tu sám, jenom tak se ulici rád tu potloukám. A potřebuju nějaký skerový čouzený pořádně, abych to bylo dobrý, jenom tak to asi na čouzený, už jsem tu, zase jenom jdu tu, to poslím směru, asi jedu tu, jo, asi tady jedu, tady jedu, tady jedu. Konvice už, konvice už dohasla. Dohasla. Jaj. A tanky pod prsenka sukníčka se taky unesla. Dobré, štramberské uši. Mezi patro, mezi patro, mezi patro, patřičko. Mezi patro? Kolik to má schodu mezi patro? Tam bych ani nedošel. Ale kam bych nedošel? Na schodu ty blbčerem. Moniko, jak to, že jsi zase učitele kopla do vajec? Opět a po třetí. To už snad není normální. Mončo. Nikolko, jak to, že už mě ani nenapíšeš? To už tě ani doma nenaučili počítat do pěti, nebo co? Hm? Ondřej, jdi už mi konečně poskladaš tu hudbu. Chceš mě nešvi, nebo dostaneš na prdel opaskem. Reklama na orbitky, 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 žvíkačky, žvíkačky, žvíkaj na piču. Takže, z čeho se skládá naše orbit bez cukru? Takže určitě v tom nebude cukr. Určitě v tom nebude voda. Určitě v tom nebude hovno. Máslo? A salám. A rohlíky a kečup k tomu. A smažené housky. Ano, protože by to velmi a vlbleteble chutnalo špatně. Takže teďkom ochutnám jednu žvíkačku. Spadla mi, no. Ofoukáme. Chutí to zvláštně. Ako vám to chutí, priateľ? Tak ukážte. Dajte si. Ochutnávka. No, je to takové méně karolické. Aha. No. A čo dál? Výrobce nějakej pejloš. Pejloš? Kdo to je? Kdo to je? Ten ne. Ten, co vyrobil... Cigarety, ano. No, ano. Pán Bůh, Ježíš. Ježíš. Jasné, no. Takže orbitka je dobrá. Keď si dáte do pusy, tak budete mít vlko. Zapalíte si cigaru, tak se udusíte. Ano, konec, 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 konec. Jo, a jo, a jo,
Jo, ne. Ne. Takže? O čem teraz budeme hovoriť? Budeme hovoriť o tom, pane Pavel, ako sa vám darí a ako vy si to predstavujete, lebo chcete furt piť do ryti. No, tak piť musím, pretože žena mi to pokázala a keď nebudem piť, tak sa se mnou rozvedie. Rozvedie? Tak čo to je potom za ženu, keď vám hovorí, aby ste pil, keď tak sa s vama rozvedie do ryti? Ta žena to je taková, co má moc veľké prsa, ako takové, ona si nafukuje, víte, takovou hadicí, ano, hadicí. To je prostě pumpovací pumpa, ako máte na kolo nebo tak, no, prostě to dá na ty bradávky a to se prostě pumpuje, víte, no. Pumpujem, aby si člověk lépe udělal, víte to. Dobré, to je. No, tak taková ona je, víte. No. Aha. No, tak preto jí mám takhle rád. Jo, a preto si nafukuje kozy, aby ty si pil. Já. A ne. Jo, ona si napije tím pivem, si nalije do toho pumpy a z té pumpy to jde do kos. Ej. A já to potom z těch kos potom vypiju a jsem najebaný. Tak to je dobré, tak to musím teraz vyškušet do lidí. To no, je dobré, no, a ještě se vás spýtám, no, čo budete robiť, keď vám někdo pově, keď pově, že jste debil. Debil? Tak mu řeknu, ta chod do piči. A keď vám pově, že musíte fajčit. Tak mu řeknu, skoč mi koupit orbitky. Alebo skank, alebo orbitky. Skank. Lepšie je to, nie? A lepšie, no. Zabava. A teraz graduje. Graduje a nič nerobí. Nič. A co chcete za zvierato? Chcete nejakého psa, lebo jaštera? Jaštera. Dal bych ho jaštera. Jaštera. Chcete ho uvariť, alebo dať do akvárium? Smažený by byl dobrý. Smažený? Pěkně úplně nařezat, aby to bylo také jako flíčky. Úplně luxus, čínská polevka k tomu. Na citrony? Ano, jahody, toto, banány, hrušky, všetko. Dáš ocet, vyžáš trošku pár kapek čuranek, aby to bylo, aby to zdokonalilo tu chuť. Ano, no, chápem, no. To je, aby to osolilo. Ano, a keď robíte špagety, tak čo s tím robíte? Špagety? Ako to urobíte? To špagety, no, má je po domácku, ne? Kečup, špagety, maso. Trošku ulom z hovna trošku. To tam dáva tu Karolíne. Aha. A jako to místo masa, ne? A jo, viem. No a do toho, a nechcete do toho třeba? Nie, to ne, bo to už potom niečo takovou tu chuť. Ale když tam dáš trošku hovna, tak to má chuť toho masa, ako kdyby si tam dal vepřové maso. Jo, takto. Ano, tak prasátka. Vepřové, dobré maso. Ale prasátka to hovno, myslím. A z koně. A hnojíte to aj slepičím trusom. Tak taky se dá. Taky občas, no. Ale je to lepšie, nie? Ja. No, a keď malujete obraz, tak čo si pod tím predstavujete? Keď maluje obraz, tak si predstavuje potom, že si honí kokot. Áno, a robí vám to dobre? Jo, ešte lepšie, než žena mi to udelá. Tak to si urobíte sám, ešte lepšie, než žena do ryti. No, tak keď maluješ obraz, tak je lepšie, ne? A keď sa pozriete do zrkadla, tak čo vidíte? Čo vidíme? Pěkné baculaté. Teda baculaté. Ty jesteš baculatý? No, pekne. Som baculatý. Sú štihlí, takový... Muž? Extravagantný. Extra elegant. Áno. No, tak čo si predstavujem? Predstavujem si sebe ako... Chcete mi dlhé vlasy, lebo... Východního chodce. Východního chodca? A chcete mi dlhé vlasy, lebo fusa? Lebo piercing nejaký v krku, nosu, v oku? Dal by tam fusa až po bradu, až po kolena, najlepší. Najlepšie, no. Taký, to sa tam zastrihneš, už ak dobrý. Jasne, no. Kde by tě někdo chtěl zbýt, tak ho smotaj, že to udusíš ho všetko. No a čo bych se vás ještě spýtal, no, toto byl rozhovor mě a jak se jmenujete? Pavlík, NGZ. NGZ a Johnny. Johnny. Tohle bylo naše poslední k tomu... Vystoupení. Naschledanou. Jděte do prdla. Děkujeme za naše pobavení, snad jste se Při našich rozhovorech. Ano, při našich rozhovorech. Pěkně zaujali tím, na jaké téma jsme dokázali navázat. Do ryti! A snad jste nás pochopili a pobavili se. Čau. Děkuju. Pavlíku, zajdi se vykoupat a vyměnit si slipy, ale rychle. To znělo, jako bych padal. To znělo, jako kdybych pás spadl. Slyšel jsi to echo tam? Jo. To bylo nějaké divné. To nebylo divné. Byla televize Nova. Televize Nova, Štefan Kováčov. Dzień dobry, macie bobry. Dzień dobry, macie bobry. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dneska máme hezky, chodí do rytí.